otevřená ke všem státům a ke všem svým členům. S číslem 9 v závodu Ivan Juler, Švýcar, který nedosahuje takové výkonnosti jako Matthias Siemen či Hellenbacher. Ti pravidelně bodují ve světovém poháru, ale Ivan Juler pomohl švýcarské štafetě v Hochfilzenu ke krásnému 5. místu společně se s Claudiem Beklim. Ale toto už je na startu Maxim Maximov. Maxim Maximov zahajoval tuto sezónu právě v Evropském poháru a zásluhou dobrých výsledků dostal možnost startovat i ve světovém poháru. Nakonec si vybojoval nominaci pro mistrovství světa, což byla pro Maxima Maximova jedinečná šance. A Maxim Maximov ji chytil, jak se říká, pořádně za pačesy 3. místo při svém premiérovém startu na mistrovství světa. Kdo by to nebral? To byl jeho velice vynikající úspěch a ještě musím podotknout, že i v dalším závodě obsadil 4. místo, což je pro něho taky velice příjemné a trenérům, kteří ho do těchto závodů nominovali, se velice odděčil. Já jen doplním 4. místo ze závodu s hromadným startem a to se počítá. Maxim Maximov dostal vůbec poprvé v této sezóně důvěru startovat ve světovém poháru. Premiéru měl v Oberhofu, kde ještě nedosáhl patřičných výsledků, ale v Ruhpoldingu 13. místem se odděčil trenérům za důvěru. Tak na tomto mezičase již vidíme, jak Michal Schlesinger předjel startovní číslo 1 slovinského závodníka, kde jsme poznamenávali na začátku, že se to brzy stane a už to máme zde. Herbert Kool z Holandska. Další muž, který ve startovní listině pomýšlí především na dojetí do 30. místa. To by byl krásný úspěch i pro tohoto Brita, pro Jacksona. Vůbec startovní listina se dá rozdělit na dvě poloviny. Jedna polovina biatlonistů bojuje o umístění do 30. místa a druhá polovina biatlonistů usiluje o příčky do 10. místa. Celkem je v závodu 84 biatlonistů. Edin Hodžić, Srb, je biatlonistou z té první poloviny. I pro něj by byl úspěch, pokud by skončil do 30. místa. Srbové jsou zatím závodníci, kteří nezasahují do předních míst ve světovém poháru, ba ani v tom evropském poháru se neumísťují na předních místech. Tento muž, Stian Eghoff se 16, nyní na startu s 15 Kanaďan Lebe, ale se 16 Stian Eghoff, ten samozřejmě touží po medaili, nic jiného nebude úspěchem pro tohoto Nora. Stian Eghoff startoval ještě v minulé sezóně pravidelně ve světovém poháru. V sezóně 2002-2003 dokonce obsadil krásné 11. místo v celkovém hodnocení. O 2 roky později ještě vylepšil umístění o 1 příčku, dostal se do 10. Dvakrát vyhrál závod světového poháru. Je i mistrem světa ve štafetovém závodu z roku 2005, jenže ze začátku sezóny se v Kontiolu Lahti Eghoffovi nevedlo dobře, naopak Svensen potvrdil svou zlepšenou formu ze závěru minulé sezóny. Bratsven také oslnil norské trenéry a Stian Eghoff i Lars Berger najednou byli bez místa v norské nominaci pro mistrovství světa. Musíme poznamenat, že vlastně ani zde se Eghoffovi nevedlo při individuálním závodě. Jeho střelba byla hodně špatná a proto ani nemohl promluvit na lepší místa. Já jen doplním, Stian Eghoff ve středečním vytrvalostním závodu 17. místo se 4 chybami. Michal Schlesinger je stále před Slovincem, jenže Jose Möhle se alespoň českého reprezentanta drží. Michal Schlesinger už je na střelnici a nyní bude znovu ve volnějším tempu sjíždět ke svému stavu. Během tohoto tempa opět reguluje tepovou frekvenci na patřičnou úroveň. Zatím zde počasí ukazuje, že vítr místy fouká celkem nepříjemně, takový hodně nárazový, že praporky dost vlají, takže závodníci si budou muset korigovat dioptry, měřidla
nebude to zase tak jednoduchá střelba. Ve středu měli biatlonisté naprosto ideální podmínky nejen pro střelbu, ale pro celý závod. Dnes hodně měkká trať a také silný vítr. 5 až 6 metrů za vteřinu. Michal Schlesinger a jeho úvodní střelecká položka. Včera udělal z 20 ran pouze jednu chybu při poslední střelbě ve stoje, která jej stála lepší umístění. Teď Michal Schlesinger střílí o poznání rychleji než včera, však je to také sprinterský závod. A Michal Schlesinger zastřílel výborně, čistě. Vlastimil Vávra posílá ostatním členům realizačního týmu zprávu na trať, žeňte ho do druhého kola. Vynikající položka od Michala, zareagoval dobře i na vítr, ale i co jsem sledoval, tak tím, že si lehl na krajní terč, tak tam jsou tyto terče více chráněny. To znamená, že ten vítr nebude dělat takové problémy. Na mistrovství světa obsadil Michal Schlesinger ve sprintu 6. místo. Krásný výsledek. Oproti Loňsku, oproti italské Anterselvě světovému šampionátu trochu ústup ze slávy, ale každý výsledek na světovém šampionátu do 10. místa se počítá. Tony Lang, tak jak on si spraví chuť po včerejším nevydařeném závodu. Mezitím odstřílel i Bricis. Německý biatlonista zastřílel také čistě, sice to nebyla tak rychlá střelba, jako předvedl Michal Schlesinger, ale dobrý výkon od německého biatlonisty. Toto je estonský biatlonista, který si velmi dobře prohlédl včerejší areál mimo trať. Tady vidíte jeho ošklivý pád a takto se Estonec Daniel Stepsenko poroučel daleko mimo trať. Závod nedokončil, ale dnes znovu nastupuje v Novém Městě do bílé stopy, tak se snad na bílé stopě udrží. Pro něj to muselo být hodně nepříjemné, protože vlastně ve středu jsme tady měli hodně přimrzlou trať a i mimo trať, když z ní vyběhl, tak to bylo hodně tvrdé. Michal Schlesinger odstřílel úvodní položku za 28 vteřin. Pro srovnání Tony Lang střílel o 13 vteřin pomalej za 41 vteřin. I z této střelby bylo patrné, jak Tony Lang si své rány dobře hlídal a nechtěl se dopustit stejných omylů jako včera. Včera zaznamenal 9 chyb a s tímto výsledkem skončil hluboko v poli poražený. Finský biatlonista Kaljunen a jeho úvodní střelecká položka. Jeden trestný okruh navíc pro finského reprezentanta. Pavol Huraj, slovenský biatlonista, který má za sebou nejlepší světový šampionát ve své kariéře. Ale Pavol Huraj střelbu vůbec nezačal dobře, první 2 rány netrefil. 2 trestné okruhy navíc v tomto těžkém sněhu vezmou hodně sil 30letému rodákovi z Popradu. Ve sprintu na světovém šampionátu skončil na 14. místě. To byl krásný výsledek pro celý slovenský biatlon, nejen pro Pavola Hurajta. Určitě Pavol Huraj se dostal vlastně ve slovenské reprezentaci na post jedničky, protože začal pravidelně porážet i Marka Matyáška. Zvyšme pozornost, Maxim Maximov, další velké jméno tohoto závodu na střelnici. Zatím velmi dobrý běh ruského biatlonisty a také dobrá střelba. Až na poslední ránu ta položka byla vedena velmi dobře v rytmu. Bylo vidět, že vlastně poslední ránu malinko špatně dotáhl závěr a musel ještě jednou domačkávat a proto se okradlo nějaké 2-3 vteřinky. A to je přesně rozdíl v rychlosti střelby mezi Michalem Schlesingerem a Maximem Maximovem. Maxim Maximov střílel sice o 2 vteřiny pomalej, ale ze střelnice přesto zásluhou rychlejšího běhu odjel na prvním místě.
Maxim Maximov první se ztrátou necelých 5 vteřin, druhý Michal Schlesinger, třetí Tony Lang, ten ztrácí 18 vteřin. Rustam Valiolin s jednou chybou na 4. místě. Zde je bulharský biatlonista Rudenčik, jenž také startoval na světovém šampionátu v Östersundu, ovšem bez valnějšího úspěchu. 77. ve sprintu, bez šance na nominaci do stíhacího závodu. Jinak ovšem během olympijských her 20. ve sprintu. To je zatím maximum tohoto bulharského biatlonisty. No a právě do závodu se vydal i druhý český reprezentant Zdeněk Vítek. Zdeněk Vítek, medailista ze světového šampionátu v roce 2003, je v závodu. Michal Schlesinger určitě dostává na trati průběžné zprávy o tom, jak se závod vyvíjí a především o času svého největšího soupeře Maxima Maximova a je si vědom toho, že tempo bude muset oproti prvnímu kolu trochu navýšit. Tak viděli jsme, že Michal vlastně do těchto táhlých kopců jede velice rozvážně a zatím to nevypadalo, že by jel úplně na absolutní maximum. Je důležité, aby přijel na střelbu a nebyl až tak moc unaven a tu střelbu si pohlídal. Britt Jackson. ...300 metrů běhu navíc pro Jacksona a samozřejmě velká ztráta v průběžné listině. Znovu musíme připomenout, že tento závodník má ambice alespoň na příčku do 30. pořadí. Pokud by zajel čistě další 2 okruhy rychle a zastřílel čistě druhou položku, a je naděje pro Brita. Ale tady je Stian Eghoff, velmi dobrý běžecký čas, jak už je zvykem u norských biatlonistů, ale co střelba? Včera Stian Eghoff chyboval při střelbě ve stoje 3krát a jednou při střelbě v lyže. V součtu 4 chyby. Viděli jsme, že upravoval měřidla hned, jak si lehl na stav, takže sledoval praporky a podle větru si upravuje. Stian Eghoff zůstává ve hře o medailová umístění. Vypadá to, že bude nějakých 10 vteřin za Michalem, ale viděli jsme, že jemu se dnešní střelba v leže povedla a byla i celkem v rytmu a nebyla zase tak pomalá. Stále je nejrychlejším střelcem úvodní položky Michal Schlesinger. 28 vteřin. Stian Eghoff střílel o 3 vteřinky pomaleji. V konečném účtování v cíli samozřejmě může hrát roli každá vteřinka. Určitě je to tak, ale i na Michalovi vidíme, že jede velice dobře běžecky a to je důležité, protože vlastně závodníci jako Maxim Maximov ani Eghoff mu neujíždějí. Andrej Děrizemlia, ukrajinský biatlonista, který včera skončil 10. svým způsobem také v poli poražených, protože bronzový muž ze světového šampionátu z roku 2007 právě z této trati má samozřejmě vyšší ambice pro evropský šampionát. Třicetiletý biatlonista z Černigova. Ale střelba se mu vůbec nepovedla. 2 chyby, 150 metrů 2krát navíc. Andrej Děrzemliu nezastihl v dobré formě ani světový šampionát v Östersundu. Tam dojel až 45. ve sprintu. A ve světovém poháru v této sezóně také žádná velká sláva. Druhá střelecká položka pro Michala Schlesingera. Podle tohoto výkonu se bude vyvíjet závod dál a Michal Schlesinger nyní dává laťku do určité výšky pro ostatní biatlonisty, kteří pojedou za ním. Ta laťku posouvá do vysokých výšin, i když teď se jí posun zastavil. Jedno trestné kolo pro Michala Schlesingera, tak necháme se překvapit.
nakolik bude stačit Michalu Šlezingerovi dnešní běh a tato jedna chyba. Včera jedna chyba